se od Ivana tým 101, najmä Stanislav a Celsius Marek. V tuto chvíli doráží do své vesnické sedmičky, pojďte si sdělit čas, časový hrad, pojďte. Výborně. Fantastický výsledek. Borci do toho dali všechno a já prosím, ať se teď ozve jedna jediná, která může v tuto chvíli zaznít. Remember, we are the champions. Pro absolutní vítěze Adidas organizoval vesnické sedmičky 2016. A už stoupají tyto borci na vrchol naší pyramidy. Včera 10 hodin vyrazili z náměstí v Třinci a ve fantastickém čase 11 hodin 43 minut dorazili tady k nám na Frenštátské náměstí. Vidíte tu absolutní únavu, dali do toho úplně všechno, bojovali samozřejmě urputně s Zdeňkem Ciprou a Svobodou Tomášem, ale teď jsou na vrcholu a my zatleskejme!